V nakladatelství Univerzum vyšla kniha současného ředitele Ústeckého archivu Petra Karlíčka Napínavá doba o politické karikatuře a satyře o Češích, Slovácích a českých Němcích v dobovém tisku z let 1933 až 1953. Kniha vychází z dizertační práce, kterou autor obhájil v září roku 2015 na Filozofické fakultě Univerzity Jana Evangelisty Purkyně v Ústí nad Labem. Kniha Petra Karlíčka mapuje velmi výbušné a složité období našich dějin z pohledu politické karikatury prezentované v dobovém tisku a humoristických časopisech. Reflektuje, jak karikaturisté vnímali politickou situaci, otázky války a míru, volební boje, antisemitismus, rasismus či hospodářskou krizi. Autor se snažil postihnout karikaturu a satiru ve všech jejich polohách jako katalyzátor obav a strachu, ale i nadějí, předsudků, stereotypů a mýtů. Ukazuje kreslené vtipy jako nástroje politických stran, ideologií i čiré propagandy. Postihuje jejich očistnou funkci při nastavování zrcadla lidské hlouposti a zároveň poukazuje na jejich bídu, tupost a nízkost, zvláště tam, kde je využíval vládnoucí totalitní režim. Velkou pozornost věnuje ukázkám karikatur, které reagují na klíčové historické události v Československu i v zahraničí. Petr Karlíček se odborně specializuje na dějiny kresleného humoru v první polovině 20. století, dějiny českého pohraničí nebo česko-německé vztahy. Problematice karikatury se začal věnovat již v době svých studií na katedře historie Filozofické fakulty Univerzity Jana Evangelisty Purkyně, kde v současné době vyučuje jako externista. V návaznosti na vydání knihy proběhlo ve středu 1. srpna v Muzeu města Ústí nad Labem autorské čtení v rámci letní čítárny. Během zimního semestru se pak uskuteční tematická přednáška a diskuze ke knize jako součást celofakultního kurzu na Filozofické fakultě Univerzity Jana Evangelisty Purkyně.